cestující, omlouvám se za vyrušení, ale chtěla bych vás přivítat na palubě nového autobusu ve stylu Fun and Relax. My tímto cestujícím přinášíme nové možnosti individuální palubní zábavy. Vy už jste si určitě všimli monitorů, které se nachází v sedačkách před vámi. Za malou chviličku bude celý systém aktivován, no a vy si potom můžete volit požadovaný typ zábavy zcela sami, ať už film, hudbu, online televizní vysílání nebo také interaktivní hry. Bohužel na palubě tohoto žlutého autobusu vám z technických důvodů nemůžu nabídnout sluchátka, takže pokud máte svá vlastní, tak vás prosím o jejich použití. Jinak během cesty vám také nabídnu denní tisk, nějaké časopisy, no a později také teplé nápoje, kávu, čaj, čokoládu nebo kapučíno. Chlazené nápoje, stejně taky nějaké drobnější občerstvení si u mě můžete během cesty zakoupit. Během cesty vás ještě také poprosím o spolupráci, kelímky teplých nápojů prosím nemačkejte, ani do nich nic nevkládejte, budu si je od vás vyzbírávat zvlášť. Během cesty budu také autobusem pravidelně procházet, neváhejte se na mě obracet s jakýmikoliv dalšími přáními nebo i dotazy. V závěru bychom se vám také chtěli omluvit za pozdní odjezd z Vídně, bylo to z důvodu dopravní situace. Děkuji vám za pozornost a přeji vám příjemnou cestu.